Dobrý večer. Trenér české reprezentace Jaroslav Šilhavý je připravený odpovídat na vaše otázky po zápase s Anglií, ale ještě předtím ho poprosím o stručné hodnocení zápasu. So the head coach Jaroslav Šilhavý is ready to answer your questions, but before you ask them, before you ask him any questions, he will summarize the game shortly, briefly. Tak samozřejmě musím pogratulovat soupeři. Velká kvalita, silný tým, 5 gólů, pro nás je to trošku krutý, protože si myslím, že ty hráči naši, ať dostali 5 gólů, tak pracovali si myslím celý zápas, nicméně jsme tam dělali hloupé chyby a ta kvalita soupeře vlastně byla veliká a střelecké dispozice těch ofenzivních hráčů, Sterling a spol, rychlosti mladých hráčů, tak tam jsme trošku tahali za kratší konec, ale myslím si, že ten rozdíl tam byl vidět. Byť ten první poločas nás přehrávali držení míče, ale myslím si, že těch šancí v tom prvním poločase moc neměli, druhý poločas jsme chtěli po tom inkasovaným gólu do šatny. Jsme chtěli hrát útočně, chtěli jsme s tím výsledkem něco udělat. Myslím si, že jsme měli na to, aby aspoň jeden gól jsme střelili, protože ty přítěsti tam byly. A naproti tomu jsme dostávali takový nešťastný góly, takže potom ten soupeř, když už ve 3-0, 4-0, tak to už dopředu byl silný pořád, takže ale chtěl bych ještě poděkovat našim divákům, myslím si, že i za stavu nepříznivýho fandili, byli skvělí, takže určitě za celý tým zaslouží pochvalu, poděkování. So first of all, I would like to congratulate to our opponent today. They are obviously a very high quality, very strong team. Of course, 5 goals, it's a little bit cruel for us. And I think that although we actually got those five goals, our boys really worked very hard. They tried very hard the whole game. We made some stupid mistakes, but obviously the high quality, the opponent was of a very high quality, especially the forwards, the attacking players like Sterling and other, a couple of young players who were very good, and their speed was just great. So obviously the difference between us was quite clear. I think we were quite good in the first half. I think we tried our best in the second half after we got the goal just before the first half ended, and we really wanted to turn that around. And I think we could have scored at least one goal, but unfortunately we received just more goals, and then when it turned to 3-0, 4-0, it was almost the end really. Nevertheless, I would like to congratulate you, or I would like to thank to our fans and the supporters today, because regardless of the result, they supported the whole team for the whole game. Tak nyní už je prostor pro vaše otázky. Otázky prosím pokládejte na mikrofon a před každou otázkou se prosím představte, včetně jména redakce. So time for your questions, Ben. Please use the microphone to ask and please introduce yourself before asking. Dobrý večer, Jiří Čihák, Dnes.cz. Pane trenére, jak moc se podle vás projevil ten faktor Wembley? Hodně se o tom hovořilo před utkáním, jste říkal, že hráčům věříte, že jsou dostatečně zkušení, že už mají něco za sebou, ale přece jenom byl to velký kotel v úvodu a pak vy jste byli hodně pasivní v úvodu, tak jestli to byl spíš taktický záměr nebo i třeba nějaký strach z toho prostředí. Děkuju. Tak já si nemyslím, že to byl strach z prostředí, protože Wembley je krásný fotbalový svatostánek, nicméně byl tam soupeř, který, jsem o tom tady mluvil, který byl silný a hodně kvalitní. A nakonec
nakonec nám nastřílel vlastně 5 gólů. Nicméně musím říct, že ten první poločas až na ty dvě situace si myslím, že měli převahu soupeř, ale neměli tam žádný veliký šance. Myslím si, že ten gól po jejich krásné akci 1-0 a zvláště ta druhá branka do šatny z toho pokutového kopu, ta nás trošku jako nalomila, ale myslím si, že jsme chtěli hrát dál, což si myslím, že bylo vidět, ale bohužel ta kvalita toho soupeře byla tak velká, že když jsme to trošku otevřeli, tak se dokázali prosadit. So the question was about the Wembley factor and whether I'm a little bit of passive kind of game today from the Czech side maybe was influenced by the fact that they were playing here at Wembley. The answer was that no, I don't think, obviously Wembley is a great stadium with great history, but I don't think it was the reason. Obviously the opponent was just very strong and of a very high quality. That's why they scored 5 times. I think we again had more chances in the first half. I think that the goal just before the end of the first half really kind of broke us a little bit. But regardless of that, we really wanted to keep playing and we just wanted to move on. But the quality of the opponent didn't allow us to do that. Sport.cz. Zdeněk Pavlík, Sport.cz. Jardo, nebylo chybou za panující konstelace a vzhledem k síle domácího mančaftu přece jen otvírat hru a snažit se o nějaký zvrat? A druhá otázka, projevil se nějak v absence Dočkala, který přece jen v těch podzemních zápasech byl takovým lídrem mančaftu i v těžkých chvílích? Tak myslím si, že Bořek chyběl. Nicméně si nemyslím, že by to bylo tak zásadní, aby jsme třeba tady vyhráli. To si nemyslím. A co se týče ty první otázky, tak musím říct, že i ty diváci to nakonec ocenili, že jsme chtěli korigovat ten výsledek, chtěli jsme s tím něco udělat, takže já si myslím, že potom ta ofenzivní sestava, že to bylo v pořádku, že ty šance tam byly. Myslím si, že jsme mohli střelit gól, ale prostě soupeř je tak kvalitní, tak proto asi i ten první poločas jsme hráli tady toho taktického záměru tímto způsobem. So there were 2 questions, and the first one was about the tactics for the game, whether maybe they should have played a little bit more defensive. And the second one was about the absence of the captain, Bořek Dočkal, and how much, in the opinion of the coach, it impacted the game. And the answers was that obviously the fact that we missed Dočkal did impact us, but I don't think that we would have won if he was here anyway, because the quality of the opponent was that high. And regarding the first question about the tactics, I think that we did the right thing to and try to attack a little bit more, and I think the fans really appreciated it, and I think we did have a couple of chances after all. Impulse. Sigmund Radovýpuls, dobrý večer. I přes všechnu kvalitu Angličanů, kteří se hráli výborný zápas, dá se říci, že jsme jim tak trošku jako nabídli 2 vlastence v takovémhle zápase. Zažil jsi někdy, že by si mančaf dal v takovémhle důležitém zápase 2 vlastní góly? No, ani si to nepamatuju, ale byli kuriozní. V podstatě i ten třetí. A jsme se snad nešikovně nastřelili a dostalo se to ke Sterlinkovi, který dal, myslím, 3. nebo 4. gol. Pořadí teda. Asi to bylo takový, říkám, nešťastný zákroky a takový tým, který prostě má takovouhle sílu, tak ten už exceloval. So the question was about the own goal.
and whether the head coach has experienced anything like this before. And the answer was that I don't really remember anything like this. And I think we actually also helped a little bit to Sterling to score the third one. Unfortunately, it was a bit kind of an unfortunate funny goal from our side, but that happens. eSport.cz. Dobrý den, pane trenére, Martin Vajte, Deník Sport. Chtěl jsem se zeptat, jak vám třeba z trenérské lavičky během toho druhého poločasu přišlo, že byly ty góly smolné, nebo spíš vyplývaly z určité už jako odevzdanosti nebo nešikovnosti? Já si nemyslím, že to bylo z odevzdanosti, protože viděl jsem naše hráče pracovat, chtěli dát góla až do 90. minuty, vlastně, když to bylo 5-0, tak to v žádném případě za to určitě zaslouží pochvalu, ne za výsledek, samozřejmě, ono to je blbý chválit hráče, když dostanete 5-0, ale vůbec ta odevzdanost jsem tam neviděl a věřím s tomu, že se z toho otřepeme a že prostě nás to naopak posílí, jo, že potom tady bránit třeba v tom druhém poločase 2-0 si myslím, že by to nebylo úplně vhodné. So the question was about the second half and the goal that that the Czech Republic received, and whether the head coach thinks that maybe the team gave up at some point. And the answer was that definitely no. I think the team really worked hard until the very end, until the 90th minute, and even when the score was 5-0. And I would like to thank them, not obviously for the result, but for how hard they really tried. And I think that the fact that they didn't give up is great. And we just have to move on now. I think we can only get stronger after that. Poslední otázka, prosím. Dobrý den, Šimon Sedlařík, Deník. Pane trenére, vy už jste to tady trošku naťukl, že si myslíte, že ten výsledek vás posílí. Já bych se chtěl zeptat, jak si myslíte, že bude teďka těžké vlastně hráče namotivovat k tomu zápasu s Brazílií po takovém výsledku, jakoby nešťastném pro vás? Tak já věřím, že se z toho otřepeme, že vlastně zítra letíme zpátky do Prahy a vzhledem tomu, že ten soupeř je neméně kvalitní a historicky slavný. Je to velký tým, který přijede do Prahy, všichni se tam těší na to, samozřejmě diváci, fanoušci, takže já věřím, že se z toho otřepeme brzo a že se soustředíme na ten zápas, který nás úterý čeká. So the question was about whether how difficult you think it will be to motivate your players now to play against Brazil next week. And the answer was that I believe that we can move on very quickly from this. Tomorrow we are coming back to Prague. Brazil is a great, historically very successful and very famous team. The whole Prague, everyone is so excited, so much looking forward for that team to come. And I think we will be able to move on very quickly and play against them. Děkujeme moc a přejeme hezký zbytek večera. Thank you very much and have a nice evening. Naschledanou.